Každé pondělí jeden citát, dnes s francouzským autorem Marcelem Proustem. Marcel Proust je rozhodně jedním z těch nejlepších a nejvzpomínanějších autorů 20. století. Bez pochyby v mnoha ohledech byl velkým géniem, ale také byl to také podivín, který napsal nejdelší knihu, která vznikla, možná, že jenom delší knihu, pokud se dá považovat kniha Honora de Balzaca, jeho Lidská komedie, jako jedna kniha, tak ta je ještě delší, ale nejznámější kniha Marcela Prousta, Hledání ztraceného času, je velmi, velmi dlouhá. A život Marcela Prousta je také velmi zajímavý, jako jeho tvorba. Ostatně Marcel Proust, jako spousta autorů, vlastně většina autorů 20. století, dlouhou dobu řešil, o čem bude psát. Dlouho ho nic nenapadalo, nevěděl, kde začít. Myslel si, že ty myšlenky, ty nejlepší nápady už dávno byly napsány a nic lepšího napsat nejde. A tak, podobně jako Thomas Mann nebo právě James Joyce, což byli autoři, kteří žili ve stejném období jako Marcel Proust, tak začal psát o svém životě. A právě o životě, o myšlenkách, o vzpomínání a hlavně o vnímání času nás všech je právě kniha Hledání ztraceného času. Já bych rád řekl něco o jeho životě, protože ten jeho příběh je velice, velice zajímavý. On se narodil do bohaté rodiny. Jeho otec byl hygienik a vlastně byl to on, který dopomohl k tomu, že dneska máme ty jednoduché hygienické návyky, které máme, a nemoci jako tyfus a další, mor a další takové zlé choroby, tak byl to právě otec Marcela Prousta, který dopomohl vědecky k tomu, že jsme porazili tady tyhle nemoci. A proto je o to zajímavější postava Marcela Prousta, protože on byl veliký hypochondr a také nikdy nemusel pracovat. Zdědil opravdu velké množství peněz, dneska bychom řekli, že byl opravdu multi milionář, ale postupně to svoje mění velice rychle začal utrácet a v podstatě zemřel jako zadlužený člověk. Ale protože byl hypochondr, tak on vedl velice zvláštní život. Žil v hotelu a ten hotelový pokoj si nechal vystlít korkem, protože ho neustále rušili ruchy zvenčí a nemohl přitom tvořit. Potom později ve svém životě už ani nevycházel za dne ven ze svého hotelového pokoje, ale vycházel až večer v noci mezi jednou, druhou, třetí hodinou ráno. A také všechny svoje návštěvy, které kdy přijímal, tak přijímal právě jenom v těchto pozdních ranních hodinách. Přes den měl hrozné migrény a další věci. A tím pádem Marcel Proust nebyl schopný narukovat do první světové války. A on napsal první knihu té svojí monumentální knihy Hledání ztraceného času a zrovna propukla první světová válka. A žádný tiskař a žádný vydavatel nebyl schopný tu knihu vydat, takže Marcel Proust, nezbývalo mu nic jiného, než tu knihu pořád revidovat a dopisovat a psát dál a dál, a ta kniha se začala tak neuvěřitelně nafukovat, že ji zvětšil asi 10krát nebo snad 15krát a vzniklo toto monumentální dílo. Takže ono to nebylo tak, že by si megaloman Proust řekl, že napíše nejdelší dílo v historii literatury, ale spíše to byla velká náhoda. A on do toho díla vložil naprosto všechno, odkazuje tam na umění, odkazuje tam na filozofii, všechny svoje nejhlubší myšlenky vložil právě do toho jednoho díla, které nakonec vlastně ani nedopsal. No, to dílo existuje jenom v manuskriptu,
A v tak šíleném manuskriptu, že dlouho trvalo, než ho někdo dekodoval, protože on kdykoliv chtěl něco dopsat do té původní novely, řekněme, tak to psal na zvláštní listy papíru, které lepil dovnitř do toho původního manuskriptu a na ty potom lepil další lístečky a je to neuvěřitelný. Podobně, jak jsme se bavili o Markýzu de Sádu, který to psal, který svoje dílo psal na dlouhý arch papíru, scroll papíru, tak Marcel Proust to psal různě, dolepoval, různě přilepoval a je to neuvěřitelné vidět ten manuskript, jak to vypadá. A také je, on je vedle Jamesa Joyce považovaný za nejlepšího modernistického spisovatele. A zajímavé je, že oni ti dva se setkali, seděli u jednoho stolu a každý je samozřejmě zvědavý, dva nejlepší myslitele 20. století v literatuře, o čem se tak mohli bavit. Tak první zajímavá věc, že ani jednomu z nich se nelíbilo dílo toho druhého a také, že se údajně bavili o svých nemocech a o jídle. A o literatuře ani slovo. Tak já vám přečtu citát, který není z knihy, té nejslavnější knihy, ale je to z jeho eseje, která se jmenuje Dny čtení. Ta esej pojednává o tom, spekuluje o tom, že vlastně svůj čas můžeme nejlépe strávit právě čtením a v té eseji se snaží vysvětlit, proč to tak je. A když si vzpomeneme, že svoje dny trávil jenom v korkem obložené místnosti v hotelu, tak je celkem logické, že si pořád jenom četl. Tak ten citát zní: nejlepší obraz je ten, který vnáší do mysli diváka největší množství těch nejlepších myšlenek. Tak tady tenhle citát, tady tahle věta pro mě naprosto krásně říká, o čem je umění a co nám může dát vodítko, co je umění, co není umění a jak hodnotit věc, jestli je více či méně umělecká. A myslím si, že to platí opravdu univerzálně, protože když se podíváme na automobil jako takový, který má přesně určený svůj význam, tak pro mě nefunguje automobil jako umělecké dílo. Nikdo ho nezamýšlí jako umělecké dílo. Je to průmyslově vyráběný produkt, který slouží prakticky k nějakému účelu. Samozřejmě je těžké ho udělat, je těžké ho navrhnout a tak dále, ale umělecké dílo v té svojí nejsprávnější formě by mělo působit hlavně na naši mysl. A čím víc působí na tu mysl, čím podnětnější je, čím více v nás probudí nejrůznější reakce, i když opačné reakce, tak tím lepší je to umělecké dílo. A pokud nemůžeme hodnotit, často se v našich diskuzích bavíme o tom, že vy mi píšete, že umělecké dílo hodnotíte podle toho, jestli se vám líbí nebo nelíbí. Ale tam to pro vás končí a já si myslím, že to je škoda, protože to umělecké dílo v sobě má o mnoho víc a já si myslím, že bychom ho měli hodnotit podle toho, jestli v nás vyvolává nějaké myšlenky a kolik těch myšlenek. Protože skutečně ty nejlepší díla, stačí se podívat na nejznámější obraz Leonarda da Vinciho, samozřejmě, a je to Mona Lisa. A vidíte, kolik století se lidé dohadují, na co Mona Lisa asi myslí. A to byl přitom jenom jednoduchý portrét, který Leonardo da Vinci mohl namalovat zcela podle zvyků doby, mohl ho namalovat tak, aby se líbil svému objednavateli, ale ne, Leonardo da Vinci měl v sobě tak uměleckou mysl, tak uměleckou duši, že ze sebe musel dát všechno do toho jednoho obrazu, aby do něj ukryl něco navíc, co nás oslovuje i po tolika stoletích potom. A nikdy se nezhodneme. A ty myšlenky, které v nás vyvstávají, když se díváme na ten obraz, to je to důležité. A to je to umění ve všem kolem nás. Takže
I když umění nemůžeme hodnotit podle toho, jestli někomu trvalo dlouho ho vytvořit nebo krátce ho vytvořit. Často je moderní umění kritizované proto, protože máte pocit, že si s tím člověk nedal práci, že vznikalo krátce. Ale to taky není ta hodnota. Ono je to úplně jedno, jak vznikalo. Mohl někdo si takhle nastříkat štětce na plátno, ale pokud on věří, že to je umělecké dílo a pokud v nás to probouzí cokoliv, tak je to umělecké dílo. A musíme to hodnotit jen podle těchto kritérií a to je moje nejhlubší přesvědčení. Tak přátelé, já se zeptám vás, mě by hrozně zajímalo, jestli takhle na vás působí třeba nějaká moje píseň. Jestli máte nějakou moji píseň, kterou nevíte úplně přesně třeba o čem je a vkládáte si do něj svoje příběhy, svoje nápady a někdy třeba i ty nápady jdou proti sobě. Že není to jeden příběh, ale je to spousta možných různých příběhů. Napište mi svoje nápady a názory do diskuze, já se budu moc těšit a příští týden, příští pondělí zase u citátu. Ahoj.